Už je to zase tady. Jsou tady letní slevy na Vendy i Maki merch. Pokud zadáš na konci objednávky Ven Maki léto, získáš 10% slevu na celý nákup. Akce trvá jenom 2 týdny, tak si to nenech ujít. Ahoj, jsem Maki a vítám vás na další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Survive the Night a doufám, že jste se těšili. Jen chci říct na začátek, já se divím, že Maki to řekla krásně správně všechno, ani se mě neptala, jak se to jmenuje, poprvé v životě. No to je tím, že jsme to už hráli, jo. Jo. Už si pamatuju ten název. Jinak, strašně se těším na svoji Godzillu, nevím, jak se jmenuje tam v tom méně, jo, to si nepamatuju, ale na svoji Godzillu se mega těším. Pořídila jsem jednu věc, tak jsem zvědavá, chci to hned vyzkoušet vlastně v této mapě. Nebo co teďka bude ta hra, tak to chci vyzkoušet a už nevím, co jsem si pořídila, jo? Dobře, no já jsem si teda pořídil, ne teď, ale ještě předtím, někdy nějak jednou jsem to zapnul, tak jsem si pořídil novýho killera. A já jsem fakt zvědavý, jestli ho Maki uvidí nebo ne potom. Já vím, že jsi měl tu paní v ocasnici, ano. Tu jsi měl a pak jsi pořídil, řekla by, že to bude vetřelec. To nemám. Vetřelce nemám. Nemáš. Ale právě, že mám novýho killera zase ze Resident Evil novýho. Takže... Jo, aha. Doufám, že se ti pak bude líbit. Teďko nejsem teda, jo, ti domů řeknu. Aha. Jo, už vím, co jsem si pořídila lidi. Já jsem si pořídila noční vidění. OK. Takže vidím krásně zeleně. Dobře. Zeleně. Vypadá to velmi sexy. Vidím tě. Hele, já tady teďko dělám anténu. Teďka jsem to vypla. Mhm. Tak. Zapnul jsem anténu. Jo, já teďka teda anténu nemám a já mám právě to vidění. Sakra, sakra, sakra. Jenom má... Což, jako zase to... Tím pádem vědomě musíš říkat, protože já mám noční vidění a nemám zase toho radara. Jasně, tak půjdem spolu, já budu mít radar, ty máš noční vidění. Je to jednoduchý. Zatím jsme v cajku, jako není tady nikde. Jako noční vidění vypadá mega hustě. Teda co stále asi my budeme hodně, Svendou pak hodně nadávat, tak že vlastně tomu killerovi, tak my neutečem. No. Že je strašně rychlej. Hele, anténa, chceš ji udělat? Jo, je to šumafu. Je. Jsem zapomněla, že tady se všechno používá F-ko. Tak jo. Takže jsem to zase nahodila, teďka to muselo být takový nepříjemný, že jsem to třikrát vypla a zase zapla, že jo. Ale hele, anténu máme a tady je hned druhá. Okej, okay. Tak jenom jaký můžeme udělat? Někde jsem, teď tak ne, ona je o trošku dál, ale oni tady jsou snad tři. Ještě teď prosím tě jednu. Antény. Ještě jednu musíme najít. Aha, ona tady bude určitě blízko, já si pamatuju, zrovna tady jsem já zabíjela. A oni byli fakt hodně blízko všechny, jako venku samozřejmě. Oh, detektiv jsme byli. Byli jsme detektivní, takže musíme rychle pryč. Jo. Pojď Maki. Jo, seber to, ale jdem. Musíme zmizet. Dobře. On ví od nás. Utíkám na druhou stranu než ty. Cože? Ty jo, já právě chci tady okolo, kdy... Teďka slyším dveře. Já jsem přišel za tím týpkem tam, no za tím týpkem tam, kde on vlastně začínal. Jo. Já jsem tady právě u dveří a tady možná jsem něco viděla. Jo, tady je ta kostka. Jako zatím noční vidím fajn, ale trošku jsem taková nesvá, protože nevím, jak uvidím toho killera, jestli uvidím i to červený světlo okolo něj, jako většinou bývá, anebo jestli ne. No, to ti nepovím. No, to já taky nepovím. Jinak jsem u nějaký antény, ale ta je, jo, ta je zprovozněná. Ještě máme teda nějakou. Ještě jednu. Ještě jednu, tak tu sem, tak zkusíme najít, ale uvidíme. A ještě 6 reliků. No, sakra. To je celkem. A, jdu k němu blíž. Mám anténu. Rychle. Já jdu... Tak ne, ta je taky zapla. Dobrý. Já jsem někam šel, najednou zjistil, jsem se k němu začal přibližovat, takže já jsem radši zdrhal. Aha. To není dobrý. Já zatím stále jako vidím zeleně, že jo? Dobře, já to mám taky zatím tady jako v pohodě, zatím zelená, jo? Ale nevím, kde jsi třeba ty, abych ti pomohl, no? Ne, pohoda, já jsem tady někde u stanu. U stanu, jo? Já jsem taky u stanu, hočkej. Zase nás deteknul. Kurňa! Mě se... Maki? Já se kouknu tady do stanu. Jo, tady se... někdo chcípnul. Je, tady je ten malý zelený. Kurňa, on se tady! On je za mnou! Maki! Utíkej! Já ti nemůžu vidím, pomoct. Já vidím! To by mě zajímalo, je tady vůbec... Co to? Co to bylo? Jak hromobytí.
No, tady začaly hořet ty stromy. Co se děje? Nech mě bejt. Nech mě bejt. Byl jsi u toho no. taky? Jo, byl. No, super, on už mě fláknul a mě zabil. Tím pádem jsme někde proč je tak byli někde blízko u sebe. Maky, proč je tak rychlej? Nevím, mám anténu, ta už je znova blesk. To nemáš šanci vůbec utéct. Ty krása, tak tohle je dost nepříjemný. Teďka jak někdy pršelo, kdy to bylo v pondělí, v úterý, v neděli, v sobotu, nevím, jste někdy, tak jsem... Když jsme byli venku se ségrou, jsem byla pryč a ty vogo, tam přímo hrom spadnul vedle nás, řekněme třeba kilometr od nás, ty my jsme byli úplně posraný, že jo, ale ten hrom, ty krásou, takový jsem sám v životě nezažila, jako bylo to strašně nahlas, jinak tě tady to úplně hoří. Oh. A okay. Musím říct, že mi to je celkem nepříjemný, jak tady úplně peráská okolo nás. To byla nějaká special věc toho no, killera. Jinak on teda pobíhá docela dost rychle, se ti přiznám, ale máš ještě kousek, jo, prostě už to vydrž. Schovej se dokam do keře. No, on nás akorát detekoval? Ano. Do vody nemůžeš. Ha, shit. Konec. Dobrý. Ty vogo, tak ty hromy a vlastně vidíte to, jak tady to hoří. Kráso. Já to tady vypnu, abyste to viděli. Tak ne, nestihla jsem to, ale bylo to fakt hodně nepříjemný. No to teda. Tak teďka si říkám, že jako, jestli ten, to noční vidění, jestli je fajn, nebo je lepší ten radar. Ale já nevím. Ještě si možná... to nechám, ještě budem trošku zkoušet, protože co si budem, já jsem ho teďka jako nepotkala vůbec, takže nevím, jak, jestli je to dobrý nebo není, takže si ještě chvilku to necháme, vyzkoušíme to dál a uvidíme. Takže si dáme ještě jednu hru a uvidíme teda, jestli to je good nebo ne. Tak, hezky nám začne za 10 sekund nová mapa, nová hra a nevím, jestli jsem killer nebo ne. Jak jako, že to nevíš? No, jestli jako budu nebo ne. Aha, no tak to se ti většinou ukáže, že jo? No jasný, ale tak... Takový to asi bych chtěla bejt, protože mě to strašně baví, to zabíjení, ale bohužel mám. Dobře. Jinak pro info, tuhle tu mapu fakt jako totálně nesnažím, protože většinou se v ní vůbec nevyznám. Já se nevyznám v žádný. Dobře. Takže zapínám noční vidění. OK. Zapínám, tak uvidíme. Tady je blbý, asi možná pro mě to je vždycky bylo takový nesympatický i v tom nějakým, já nevím, co to je sanatorium starý, nebo jako, nevím, nebo věznice, nevím. Tohle mapa je jako hospitlu, no. No, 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 tak mě vždycky vadilo, jak tam je tři prdele dveří a máte tam hledat ty malý kostky. Super. Jo, no jasně, no. To chápu. Ježišmarja! OK, už jde po tobě, jo? Jo, takže jsem mrtvá. To byla hodně... Ne, já po tobě nejdu, dobře, no. Jo, to seš ty! Houby, počkej, tak já si tě prohlídnu právě s tím nočním viděním. OK, počkej, já tady to týpka aspoň zabiju, čau! Tak musím říct, takže jako okolo tebe trošku jde... Asi se to, počkej, já si to vypnu, tak... Když jsi takhle dál, takhle tě flashnu. Moc nevidím. No jako asi v této mapě to moc jako nemá význam. Trošku jde okolo tebe světlo, to ti řeknu, jo. OK. Ale to je asi jako vše. Tak já zdrhám. Neboj, Maki, já po tobě taky potom půjdu. Jo, super. Jo. Super vědět. Ale... Nemám rád. Otevři ty dveře z metku. O, tohle je takový větší kumbálek. Ježišmarja, Maki, Vojtej, neustále chodí mezi těma dveřma, jak dementi. No, hrozný. Dobrý, mám dalšího. Jo, slyšela jsem, jak tam zařbalo. Hihihihi. Já jsem to takhle obešla. Že bych si dal detekt? Můžeš. Ale, kopak to tady máme. Market. Tebe? Jo, tak ne, já myslela, že jsi šel za mnou. Vicky. Já myslím, že jsi šel Vicky, za mnou. A, hele, kostka. Ne, tak to kostka nebyla, to byl jenom rental. A vždyť to vypadá jako kostka, že jo, lidi? Ne, tak to je jenom nějaký čuflí. Tak možná tady je asi lepší chodit bez toho nočního vidění. Protože tady je celkem dost světla. Jako i tak. Se ti přiznám, že nevím, kolik ještě zbývá lidí, protože myslím, že Maki, že jsi poslední. Ne. Jak ne? Ne, to určitě ne.
Maki, kde pak seš? Pardeli. Takže předpokládám, že seš nahoře. Co? Ne. Takže jdu nahoru. Já nevím, jak se odsud dostat. To je taky v řiti, co? Jako ze zhora? No tady z nějaký místnosti. Je takhle, no tak já jdu za tebou, no. Jo, tak běž, v pohodě. Nebo já se dám za chvilku... Maki! Čau, já ti jdu naproti, obejmi mě pořád, tě vendo. Jo, tak počkej, uděláme to jinak. Dej mi fotku. Ukaž ten tvůj obličej, ty máš... A co to je za týpka? To je ze Resident Evil 2. Jo, aha, ten mě trošku dělá. Zmatl ten ksicht. Pozor, jak dělá tohleto. Bum, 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 bum. A ten co chodí furt, že jo? Já chci dát special útok, ale nefunguje to. Tak ten obličej se jim moc nepovedl, co si budem? Já jsem si udělal teďko hezký fotku, jak tam ty hezky ležíš. Okej, okay, ten se fakt moc nepovedl, jinak chceš ty a teda ještě jeden týpek. Ještě jeden? A já myslím, že už jsi poslední. A je zrovna tam, kde jsme se potkali úplně poprvý. Jo, tak dobře, tak já tam teda jdu dolů hezky. Nebudu kecat, tomu řeknem, teďka tady zdrhá někam. Ale zrovna ti jde naproti. Je. Yeah. A kde je teď? No, na schodech nahoru. No, tak to mi nejde moc naproti. Na té střeše. Jak na střeše? No těma schodama, co se dostaneš na střechu, tak tam šel. To je tudy? Ne. Je na střeše. Já nevím, já čumím na něj, nečumím na tebe. Ježiš, aha, no tak já jsem šel dolů právě. Ne, je na střeše. No tak to nestíhám. Nevadí. Já tam teda jdu zpátky na střechu, no ale jako... Ale byl jsi blízko, protože měl červenou. Takže byl blízko, nevadí. Jo. On právě utíká jako asi, už má zelenou, takže... Ne, no to je jasně, tak je tam na té střeše určitě, no. No. Ale... To vůbec nevadí. Počkej, já tam jdu právě za ním já ještě. Já to nestíneš, podle mě. Já běžím. Běžíš, jo. Kde tak, teď? Na druhé straně úplně, ty dělá nějaký pojistky nebo něco takového. A v nějaký místnosti? Ne, venku. Tady že by? Jo, tudy tam běžel. Běhal? Jo, tady byl někde. Ne, teďka skočil někam dolů, no. To je zmetek. No, on měl nějaký detektor na sobě. Jo, on něco má. Okay. A nevadí. Nevadí. Já bych to tady ukončila, myslím si, že nám to celkem šlo. Mně se hezky vylepšil rank, jsem 11, předtím jsem byla 10. Tenhle ten týpek je asi dobrý, nebo aspoň tak vypadá. On měl nějaký 123. level. No, tak ten určitě bude dobrý, asi ho to hodně baví. Doufám, že se vám to líbilo. Trošku mě mrzí, že jsem nebyla Godzilla, ale nevadí. Třeba příště. My se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.